Nyaka Jiro. Nicméně dneska vás vítám do Švida. Dneska vás vítám u videa, kdy mě naštval jeden ze debilů. A tím každopádně myslím jednoho youtubera, který se jmenuje Super Gaming, nebo tak nějak, blbec jeden, napsal mi, že já tačím úplný hovno. To si jako myslíte, že hel, kdybyste mi napsali nějaký otravný komentář, tak já vás nahlásím a každému ten váš komentář smažu. Takže si radši na mě nedovolit. Protože já dokážu ty vaše komentáře smazat. Jako ne, že by jsem byl hacker, ale já ty vaše komentáře dokážu smazat. Představte si to. Jednou mi nějaká holka, teďko nevím sice jak se jmenuje, ale mi napsala, že jsem blbej. A víte, co jsem udělal? Nahlásil jsem jí a potom jsem jí smazal její komentář. A udělal jsem to pro dobrou věc. Jestli to nevíte. Udělal jsem to pro dobrou věc. A pamatujte si, pokud mě nějak naštvete, pokud budete se mi pokoušet omluvit, tak vám to už neodpustím, protože fakt lidi, já prostě vám to neodpustím, já vám nedám ani jedinou kapičku šance. Nicméně, dneska budeme stavit pyramidu a pamatujte si, dejte mu dislike. Všichni mu dejte dislike, pokud se ptáte, u jakého videa to bylo, no, tak bylo to u videa, kdy jsem ukázal jednu speciální postavu, která stojí 500 tisíc na Pirátů z Karibiku. Nicméně, za chvilku vám ukážu takový kouzlo. Za chvilku to uvidíte, protože, hele, mám pro vás překvap. Hnedka, jakmile dotočím tady to video, tak si koukněte na video Piráti z Karibiku. A potom tam už žádný komentář nebude, protože vám ho smažu. Takže hodí, dávajte si příště na mě bacha, jasný? Strčte si radši prst někam, jo? Dobře? Jako to neříkám vám, ale to říkám tomu blbkovi. Který prostě si dělá svoje věci, jasný? Nicméně každý si má sáhat do svých věcí. Hotový komentář, nicméně tohle je takové moje překvapeníčko. Zmáňuva. Tak. Nicméně lidi, to je takový troll na vás všechny. Nicméně dneska budeme zase vylepšovat tady tu naší pyramidu. Řekněme to tak. Dneska půjdeme prostě z levé strany, jo. A tohle nechci, foj, foj. Nicméně já vám ach jo, musím to tady zase osvětlovat. Já vám vysvětlím nejprve pravidla, jak to máte udělat. První pravidlo je, že jakmile poletíte takhle dolů, tak musíte co nejrychleji v survivalu takhle zničit tady ten blok. No potom dostanete, že to je, když vás to zabije, tak potom, když ho takhle tady odsaď seberete, tak musíte ho rychle takhle dát pod sebe. A potom se prostě zachráníte, ale nikam to nevede, takže je to celkem past. Ale i to je jenom takový pro ukázku, jasný? Dobře? Pohodě. Nicméně lidi, nebojte se, já se tomu člověkovi pomstím. Už jsem mu původně chtěl dát odběr, ale teď už mu to fakt neodpustím. Já se napiju speciálního lektvaru a jdeme na to. Nicméně dneska budeme vylepšovat tady tu stranu. Upa!
Nicméně, pokud se ptáte, co to bude, to budou otázky přes command block. Nicméně to udělám. Omeno GIF. Doufám, že jsem to napsal správně. Jo, napsal jsem to dobře. Dobře, já to dobře už pamatuju ty příkazy. Poté se ptáte, jak ty otázky budou probíhat. No, je to teleport a zabití. Nicméně já vám to vysvětlím. Nejprve si musíme vzít souřadnice. Nicméně tady je... Takže 18. Musím někam napsat do prčice, počkejte chvíli. A potom si ten příkaz uděláte do command bloku. Takže si tam napíšete třeba například správná odpověď. Potom tam napíšete ty souřadnice. Nicméně vidíte, takhle by to mělo být správně. Po chvíli tady dám jednoduchý příkaz. Lomeno. Tak, nicméně vidíte, tohle je správná a špatná odpověď. Nicméně vidíte, tohle je správná odpověď a tohle je špatná odpověď. Nicméně co udělá správná odpověď? To podne vás to takhle dopředu. Jak jste teď mohli vidět. Vidíte? Prostě já to jako zmáčknu, prostě mě to teleportne. Pohoda, že jo? To je pohoda, klídek, pohoda, klídek. Nicméně potom tady budete mít takhle před sebou další otázku. Nicméně to za chvilku uvidíte. Nicméně mě napadlo ještě lidi, že by jsem tady mohl udělat takovou vtipnou podlahu. Možná se ptáte, jakou. A vy, už vám to možná dochází, když já mám takhle tady to červený. Tak už vám dochází, jakou podlahu asi chci udělat. Nicméně bude mi to nějakou chvilku trvat. Nicméně uděl, já to střihnu a až to budu mít, tak se s vámi uvidím. Hotovo. Nicméně teďko se lidi přesuneme na ty správné odpovědi. Nicméně. Nicméně teďko tady nebude žádná past. Ale... schody takhle dolů. Nicméně, tady bude taková chodba, kde právě jaksi to bude začínat. Tak. Nicméně tohle mi ještě bude nějakou chvilku trvat. Nicméně, prostě hudka, že jo, to jsou otázky, no. V pohodě, nic se neřek, v pořádku. Tak, no, vy tak už to znáte, že jo. Však vy to znáte. Nicméně lidi, teďko se přesuneme na samotné odpovědi za chvíli. Nicméně tady takhle budou ty odpovědi. Nicméně, tady takhle to bude, nicméně. Tak. Nicméně lidi,
Jsem rád, že aspoň mám 41 odběratelů. Protože, že jo, každým lidem, že jo, kdo je youtuber. Mohli ti, až půjdu pryč ze základky, tak půjdu na youtuberskou školu. A potom se ze mě stane youtuber. Aspoň bude nějaký nový youtuber na světě. Já jsem si vždycky přál být youtuberem a teď se mi splnilo moje přání. Nicméně, Dave Mafiáne, pokud se díváš na tohle video, tak já bych ti chtěl jenom říct, nebo spíše... Něco by ti chtělo jenom kejchnout. To se mi najednou nechce kýchnout. Musíme nejprve ale udělat ten strop. Ty kráso. Ty to jsem nechtěl do toho praštil teďko. Ale já vím, že vy stejně víte, že jsem to udělal schválně, že jo. Já už za chvilku se nemůžu ani vydýchat. Ach, já už vůbec nemůžu ani dýchat. Nicméně bolda. No, bolda. Nicméně potom budou další otázky, kdo budem patřit. Pohoda, klídek. Nicméně jdeme dovnitř. Tak. Nicméně, když přestanu dělat ty zvuky, budeme prostě stavět. Pohoda. Teďko uděláme podlažinku a potom se přesuneme na otázky. Mám to a teď se přesuneme na samotné odpovědi. Nicméně, teďko jsem zapomněl, která je špatná. Jo, tohle je špatná odpověď, takže nicméně. Dáme. Nicméně. Nicméně tady je otázka. Nicméně tady je první otázka. Kolik mi je let? 21? Neřeknu. Víte proč? Mně není 21. Nicméně, teď vám to ukážu celý, teď si ještě tady hodím spawn point. Takže... spawn point na to. Tak, hotovo. Nicméně, lidi, teďko vám ukážu, jak to bude vypadat, takže... špatná odpověď. Sakra, špatná odpověď. Nicméně, možná bys se tady mohl dát nějaké torčky. Aby ty si taky neřekli, že je tady tma, že jo? Tak, takhle. Tak tady dáme torče. Pokud dneska se mi ve škole stal hrozně vtipný příběh, který si asi budu brnkat celé dny, nebo celé hodiny dokonce. Nicméně tady jsou ty otázky, nicméně, jak můžete vidět. A správná odpověď je, neřeknu. A teď jsme tady zas. Nicméně, tady to okolo odboříme. Nicméně já to tady potom když tak doupravím, ale teď si musím dát tenhle ten lektvar. Nicméně lidi, to by bylo pro dnešní video všechno. Protože mě už nenapadají nějaké další věci, co bychom tady mohli udělat. Nicméně tohle jsou takové moje základní otázky. Nicméně pokud byste chtěli, klidně se mě můžete zeptat do komentářů, jestli jak se vůbec dělají ty příkazy na všechno, jak se dělají ty command bloky, bariéry, že jo. Klidně se mě na to zeptejte v komentářích a já vám potom se pokusím nějak odepsat. Takže je pohoda prostě. Nicméně lidi, pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr
A to bude asi všechno z dnešního videa. Takže lidi, zatím čau!